Ahoj, Jíťo. Ahoj, ahoj. Spí Tadeášek? Doufám, že spí. Je venku s babičkou, poslala jsem je ven. Já jenom, jestli zvládneme 30 plus otázek. Tak většinou spí venku tak hodinu až dvě, takže pokud nebudu příliš výřečná, tak já doufám, že jo. Tak pojďte dál. Je, moc děkujem. Mimořádně si vážím pozvání do tvého nedávno zrekonstruovaného domova. Už je tu všechno podle tvých představ? Tak jste první a možná i poslední, já zavřu, kteří jste tady. Já teda moc to soukromí nezdílím, spíš jenom to, co chci na sociální sítě. Každopádně, jestli jsem už se vším spokojená, jestli je všechno na svém místě, já myslím, že jo. Že už to jako chytá tu moji představu, jakou jsem měla. Možná trošku lituji, že nejsme větší, že nemám větší skříně, protože těch věcí mám docela dost. Rekonstrukce finišovala během tvého druhého těhotenství. Stanovili jste si termín dokončení všech prací do termínu porodu? Tak my jsme si stanovili ten termín dokončení do konce srpna, protože 1. září nastupovala Rozálka do školy. Prvňáček. No, samozřejmě, jak to tak u těch rekonstrukcí bývá, tak se to prodloužilo. Ale naštěstí jsme to stihli, než se Tedík narodil. Řekla bych, že tu poslední krabici jsem vybalovala asi 3 dny předtím, než jsem šla na sál. Kolik různých rekonstrukcí si už dělala? Tak rekonstrukci asi pouze tuto, v tomto bytě. A asi bych se úplně do žádný další nepouštěla, jaký to byly nervy, ale co se týče práce, tak hodně jsme se nadřeli s bývalým manželem na baráku, kde jsem předtím bydlela. Možná lidé, kteří mě sledují další dobu, tak ví, že jsme tam dělali hodně na zahradě, že jsem tam nasázela spoustu kytiček, stromů a že jsme opravdu hodně makali. Docela by mě zajímalo, jak to tam teď vypadá, ale věřím, že ještě ta příležitost bude třeba na chalupě, že zasadím nějaké bylinky a podobně. Kolikrát za život se stěhovala? Stěhovala jsem se celkem 11krát. To je takový moje šťastný číslo. Já doufám, že to u toho čísla skončí a že už se nikam stěhovat nebudem. Jak bys pojmenovala styl interiéru vašeho současného domova? No, mý příbuzní mi říkají, že ten styl mám pořád stejný, že jsem to prostě já. A já bych ho nazvala cítím se dobře. A doufám, že teda i lidé a návštěvy, které sem třeba přijdou a chodí, že se tady taky cítí dobře. To je asi to hlavní. Nechal ti tvůj partner Tomáš při zařizování bytu volnou ruku? Nechal mi volnou ruku a já jsem mu za to strašně vděčná a jsem ráda, že mi do toho nekecal. Že to spíš jenom jako odsouhlasil. A možná i on sám byl rád, že se toho nemusí jako účastnit úplně těch detailů a že to bylo na mě. Bylo to dost práce a už tak měl jako nervy s tím, aby se to stihlo, takže jsem mu aspoň téhletý části trošku odlehčila. O pomoc si požádala designérku. S čím konkrétně si od ní chtěla poradit? Tak jelikož jsem byla těhotná a bylo to celkově pro mě náročný a neumím si představit, že bych jako u toho ještě cestovala po různých obchodních domech a scháněla různé věci, tak jsme hodně komunikovali ohledně třeba kuchyně přes e-mail, přes telefon, posílali jsme si různé návrhy a nápady, ale že by jako přímo a konkrétně mi řekla, tak to si dej tady a tady, tak to asi ne a možná kdyby to viděla a když to uvidí tohleto video, tak i budou stát všechny chlupy na těle, že to není tak, jak si třeba představovala, ale já jsem zakomponovala i věci, které jsem už měla v předchozích bytech a mám ráda vlastně kombinaci toho starého a nového. Nejpyšnější si prý na koupelnu. Proč zrovna na tu? Na koupelnu, protože tam jsou okna, která jsem předtím v žádné ze svých koupelen neměla, takže tam hodně světla a tím pádem jsem tam nasázela hodně kytek a proto se mi to líbí, protože je to jako zelené a jako dýchá to. Mohli bychom tam potom taky nahlédnout? Určitě ano, ale až za chvilku. Nedáš si třeba něco na pití, čaj? No jasně, jo. Moc ráda, určitě. Super. Pár měsíců jsi dvojnásobnou mámou. Jak se cítíš? No, teď se cítím vyčerpaně, protože Tedík mi poslední 3 až 4 dny, no možná už to jsou 4 dny, moc nespí, přes den řve, hlavně k večeru. A je to proto docela náročný. Jinak do té doby jsem o něm mluvila, že je milionové dítě. Ve svém posledním videu na YouTube o porodu jsem tam trošku naznačila ten náš režim a říkala jsem a porovnávala jsem s Rozálkou a říkala jsem, že je prostě skvělý, že to všechno funguje, tak jsem to trošku zakřikla asi. To znamená, že se v noci nevyspíš? Teď zrovna úplně ne.
Stávala jsem předtím třeba tak jednou, dvakrát za večer, za noc, ale tentokrát ty poslední tři noci, tak to jsem stávala i třikrát, čtyřikrát. A hlavně už stával ve čtyři, vypovídal v postýlce a já už jsem jak zombík šla do toho obýváku tady si sednout. Nejlepší by byly ty páratka do očí. Mimochodem, moc děkuju, za čaj je vynikající. Není zač. Jaké je tady až miminko? Tak jak jsem říkala, za mě je to milionové miminko, je strašně hodný, je usměvavý a řekla bych, že je takový jako pohodář oproti rozálce. Rozálka byla taková hodně akční, i večer dost plakala, ale možná je to i mnou, že já nejsem teď taková jako hrotitelka a že to spíš všechno dělám pocitově a neřídím se úplně radami, prostě to dělám tak, jak to cítím. Jaká je Rozálka starší sestra? Já bych řekla, že je úžasná. Já bych ji vychválila a každý den ji chválím. Trošku jsem se obávala, protože během těhotenství moc nechtěla obrážkově mluvit. Ani mi nehladila bříško, prostě ty emoce tam nebyly takové, jak jsem třeba čekala, že budou. Ale od porodu se to hodně změnilo a kolikrát si říkám, že nebýt jí, tak bych to tak nezvládala. A tím, že je strašně samostatná a že ve škole to fakt jde a je šikovná, tak tím mě hrozně ulehčuje a mám spoustu času a prostoru si věnovat jak Tedíkovi, tak i jí. Vím, že je brzo, ale šla bys do toho ještě po třetí? To jo, no já jsem si hned po porodu říkala, že další porod už nikdy, že to bylo šílený, ale s odstupem času asi ano, ale teď jako rozhodně ne. Pár týdnů po druhém porodu ses pochlubila, že ses vešla do kalhot velikosti 34. Jak jsi to udělala? Takhle, vidíte jo, jak to přetýká, takže jako sice to jsou 34, ale až odejdete, tak si je sundám, protože mi z toho strašně bolí břicho. Když zhřešíš nějakou kalorickou pochoutkou, po čem sáhneš? No rozhodně to jsou bramburky. Nejsem takový typ, že bych jako jedla tabulky čokolády, že bych večer si sedla k televizi a snědla celou čokoládu, to ne. Ale mám ráda zdravé potraviny, jako jsou třeba rýžové pufované chlebíčky obalené v čokoládě, takže se to tváří, že to je zdravé, ale ono to zase tak zdravé asi nebude. Kalorické to je rozhodně. Jaké tři potraviny se aktuálně vyskytují nejčastěji ve tvém jídelníčku? Tak v noci rozhodně musí být pořád k dostání v mé lednici mandlové mléko, to miluju, jablíčka a pak je to rýže. Kolik kilometrů denně nebo kolik kroků ujdeš během procházek s kočárkem? Máš to spočítané? Tyjo, spočítané asi úplně ne, ale dívala jsem se naposled, že to bylo kolem 5000 kroků, takže bych to typovala, no, třeba na ty 2 kilometry určitě, ale chodím hodně rychle. Abych prostě se zahřála a kolikrát jdu i několik kopečků prostě za sebou. No a díky tomu takhle krásně štíhle vypadá. Děkuju. Řasenka nebo rtěnka? Rtěnka, rozhodně. Kalhoty s vysokým pasem nebo bokovky? Tak to jde vidět, že s vysokým, protože zakryjí to spodní bříško. Kašmírový rolák na tělo nebo oversized vlněný svetr? Rozhodně oversized mikina. Kde se v Rozálce vzala láska k fotbalu? No, tak to vím přesně, když dostala od Tomáše fotbalový dres s číslem 10 a od té doby miluje Messiho. Dokonce si teď pořídila i knížku o jeho životě. Na jaké pozici Rozálka hraje? Na pozici, nevím, ale když hraje, tak takhle běhá po špičkách. Poznáš offside? Nepoznám. Už si ji postupně začala moderovat akce. Jaký byl návrat do práce? Návrat do práce byl krásný, protože mi to už strašně chybělo. Ten kontakt s lidmi a vlastně ta příprava, i ten stres a tréma. Na druhou stranu člověk z toho docela rychle vypadne, takže je to trošku těžší ten návrat, ale když se zase do toho člověk dostane, tak to potom šlapé jak hodinky. Moderování nebo zpěv? Nejlépe obojí, protože když se mi nepodaří něco v tom moderování, tak to můžu potom zachránit zpěvem. Jak to bude s modelingem? No tak já už dlouho jako nechodím přehlídky a spíš třeba občas něco fotím, ale modeling mě nikdy úplně teda nebral. Za chviličku už tě nechám v klidu rodinným radostem a povinnostem, ale můžeme nahlédnout do té koupelny? Tak to pojďte. Jdeme přes chodbu zase? Jsem zvědavá. No tak koupelna je moje oblíbená, tam trávím docela dost času teda. Tak to vypadá. Samozřejmě krásná. Hodně kytiček. Velká vana.
Teda podařilo se vám ji vyladit do posledního detailu. Dáváš si častěji vanu nebo se radši sprchuješ? Jak kdy, zrovna včera večer jsem si řekla, že se rychle vysprchuju, ale jak jsem koukala na tu vanu, tak mě nějak jako zlákala a nakonec jsem se ze sprchy přemístila do vany, kde jsem se teda naložila, dala jsem si tam pár kapek esenciálního oleje levadulového, takže parádička. Mimochodem, máš pořád někde doma korunku Královny krásy, kterou si vyhrála v roce 2010? No, mám, ale myslím, že budeš hodně koukat, jak vypadá. Protože hodně cestovala a jde to na ní znát. Musíme tady do ložnice teda. Moc rádi. Mám ji schovanou pod postelí. Myslela jsem, že třeba Rozálka by se mohla zajímat o korunku, ale jak víme, tak má trošku jiné zájmy. Spíš ten fotbal. Takže mám tam i šerpy. Těch moc není, protože já jsem těch soutěží moc neabsolvovala. Šla jsem hned na tu českou mis potom. A tak to teda vypadá. Jo. Možná takhle by se zdálo, že je v pohodě, ale tady je ten zbytek, jo. Maminka mi to hezky takhle schovala, takže tady jsou ještě zbytky. A teda číslo, které už vidíte, má pár let za sebou, teď to bude 13 let. Vítězná jednička. Byl tvůj partner Tomáš tvým fanouškem, než jste se seznámili osobně? Ha, no tak já věřím, že ano, když mi napsal. Že jsem se mu líbila. No a pamatuješ si první zprávu, kterou ti kdy napsal? Nedávno jsme se o tom bavili a vlastně to mělo být pracovní schůzka, takže ta zpráva byla vesměs pozvání na oběd, na kafe, kde bychom mohli probrat nějaké příležitosti pracovní, ke kterým upřímně nikdy nedošlo. A pamatuješ si vaši první společnou pusu? Tak tu si taky pamatuji. Protože byla hned na druhém rande. Byl rychlý. Jak často se vám jako dvojnásobným rodičům podaří víc si s Tomášem na rande? Teda přemýšlím, jestli vůbec rodiče chodí ještě na rande. Teda. Jo, chodí, určitě ano. Tak nám se to ještě nepodařilo a uvidíme, kdy k tomu dojde. Jítěho, moc děkuji za tvůj čas. Přeju, ať se ti daří kloubit mateřství a práci, která tě tak baví. Ať stihnete s Tomášem co nejvíc randíček děkuji. A tadášek, ať co nejvíc spí. Hlavně, ať jsme zdraví. Já děkuji za návštěvu, opatrujte se a třeba se zase někdy uvidíme. Pa, moc rádi. Ahoj. Ahoj. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz